Zastavilo se, vypadám jako ští, musím si to mít. No nevadí, máme zhruba 8 hodin 11. Myslím nepletu. Ne, tak 12. 11. o neděli. Takže tak, uděláme si teď jídlo, dáme sprchu a budeme stříhat tohle video, nebo včerejší video, tak. Takže jídlo, ideální, jdeme se najíst, potom jdeme stříhat. Takže akorát jsem dodělal gaming videjko a dodělal jsem tu ty 2 videa. Koukl jsem akorát na full day of eating od nějaký Kateřiny Vomáčkový. A v celku zajímavý koliký, ale negolo. A potom tady, jako včera, tak od Luboš Chláděk pro bodybuilder, pekelná pumpa hrudníku. Jo, takový sympatiák prostě. Jo, takže tak. Má fancy triko. A teď se akorát jdu vrhnout na pomáhám pití s hubnutím vody. Plus tady mám takhle řecký jogurt jeden, kotič a 4 rýžový čokoládový chlebíčky. Plus ještě tady vodu, 2,5 gramu kreatinu v tom. Takže tak, nebudeme zdržovat, jdem si to přečíst. Zatím nahrávám tady akorát to gaming videjko. Za 26 minut je hotový, takže tak. A nebudeme zdržovat a jdeme jíst. Akorát, dostříhal jsem video, má až přes 25 minut. Je 2:30, stříhal jsem ho 1,5 hodiny, no přes skoro 2 hodiny. Ještě mi chybí dneska jeden short dostříhat a ten vydám dneska 100% ho vydám. A potom si teď uděláme anatomii. Dočet jsem ten článek, co máme teďkon, a k večeru, což je za 3 hodiny, půjdu do fitka. Teď si jdeme udělat anatomii a potom jdu zase stříhat. Tohle video mi zabralo přes 2 hodiny stříhání. Ale můžete se na co těšit, je to banger. Je to banger jako každý jiný video. Takže, jakoby, máme připravený, nebo ne připravený, máme připravený short, video už je nahraný, anatomii máme s fouklou, jdeme teď do fitka, máme za 10 minut 6, takže hodíme si věci do báglu a jdem na to. Po dlouhé době vytahuji kšiltovku, což se jen tak u mě nevidí. Já nerad jakoby nosím, ale dneska v celku masný vlasy, tak vidíme kšiltovku, nevypadá to tak špatně. Takže tak no, jdem zdržovat, dáme nějaký klasický playlist, třeba hardstyle, dneska uvidíme, jak to pofičí. Jo, a jdeme na to. To you, I'm lost again. I don't wanna run from all of this. I'm bulletproof, nothing to lose. So break me, if only I don't help me. I've been
myself. Exhale cause I heard it helps, but same old way I felt, resting on my shoulders. Cold night in a sleepless bed, white eyes with a glaze of red. I'm going round and round, it won't let me out. Sing when I swim, I'm drowning in. I sing when I swim from the pressure in my when I swim, I'm drowning in. I sing when I swim from the pressure. Tell me what you want, tell me what you want. Tell me what you're feeling inside. I just can't take you out of my mind, and I gotta wake up without myself tomorrow. Try to confront every wall that you said. Even after you left, all this gap turned out to become sorrow. Tell me what you want, tell me what you feel inside. This can take you out of my mind. You gotta set your eyes, try to confront the skies. Can you feel my outside? Forever, your decision, your lies, dancing with the disguise. When my hatred will rise, we'll realize that we're never meant to be together. Tell me what you want, tell me what you feel inside. Akorát jdeme domů z fitka. Pole kdy s bráchou. Ty krása, já se tady vše čekají, nevím, jestli jsem vidět.
To je jedno. Čekají nás potom doma, tak nás čeká ještě jedno jídlo. To jakoby nejsem moc vidět, no to je jedno. Čeká nás doma ještě jedno jídlo. Jak to dořek. Vlastně ještě 2 jídla nás čekají. Vajíčka a kuřecí maso s rýží. Ale jako hoši. A dáme jednu věc, vám prostě musím říct. Vy, co chodíte k večeru do fitka, nebo tak něco, nebo prostě děláte sport a jdete večer domů, tak jakoby, nevím, jak to máte vy, ale já brutálně, jako fakt hrozně deep, jakoby přemýšlím nad věcma, co se okolo mě dějou, jak je mám řešit, tak dále. A když jdu do fitka k večeru, tak prostě nepřemýšlím v podstatě nad ničím, jakoby fakt jedu extrémem. Když jdu do fitka, mám extrémní deep mood, na nic jiného se nesoustředím než ty série opakování, kámo, prostě vypne mi hlava, což je brutál, prostě terapie jak blázen. Ale abych to dořekl, vy, co chodíte do toho, nebo z fitka k večeru, tak jestli to máte úplně stejně jak já, anebo jestli jsem prostě divnej, ale nevím, no, jako takhle jsem vyřešil extrém moc problémů, extrém moc věcí a dneska se mi povedlo dát jedna věc ještě dokupy, takže tak. A jakoby uvědomil jsem si, že jsem nejel na 100% hardcore, kámo, vůbec. Takže od dnešního dne jedeme ještě víc hardcore, než jsme jeli doteď. To jsem to šul, podle mě, jako můžu to dělat 100% líp a 100% to líp i udělám. Takže tak no, bych to ještě dořekl, tak prostě nebudu se na nic vymlouvat, jdu extrémně do toho na 130%, nebudu nic čulit, mrdám na to, kámo, prostě tohle je moje, kámo. Příští rok tak moc rozbiju, až prostě ten rok, tak rozbiju ještě víc než ten. Prostě ty další, prostě rozbiju všechny extrémně moc, kámo. Mám teď takovou chuť do toho ještě víc kopnout a všeho. Čeká mi to hodně, takže musím nastavit hlavu na prostě mentálně stavenou na to, jinak se z toho extrémně zblázním a extrémně prostě dropnu. Takže já se kokosa dělat, takže prostě jo, jdeme víc dark mode. Doufám, že vás tenhle content baví, protože já se užívám jak blázen popravdě. Fakt jako nic, ozvu se až budu doma. Zatím nebudu zdržovat, jsem jenom už v podstatě černota. Kámo, cik jak blázen. Hodíme to na pánev, dáme tam šunku, 4 plátky, takhle to rozdrtíme na tom. To bude mňamka, kámo, to bude mňamka. A dáme tam 3 vajíčka. Jídlo dodělaný, hodíme k tomu ještě 2 chlebíky. Takhle 2 chlebíky. Takže jdeme jíst, přitom jdeme stříhat a potom jdeme spát. Takže díky, že jste se na tohle video koukali. Budu rád, když zanecháte klasický like, odběr, komentář. A hlavně sdílejte tohle video, hrozně mi to pomůže. Takže jo, díky ještě jednou a zatím se mějte. Zdar.